První poprázdninovou sobotu 6. září se v Kozlovicích konala již tradiční pohárová soutěž mezi sbory dobrovolných hasičů. Hasičský sbor funguje v obci Kozlovice již od roku 1909 a soutěž o putovní pohár obecního úřadu zde má přes 40 let dlouhou tradici. Nesmírně si vážím toho, že už je to opravdu 41. ročník, který si myslím v okolí má zatím málo vesnic. Letošního ročníku se zúčastnilo 17 družstev, 104 ženské a 13 mužských. Samotné Kozlovice měly v pohárové soutěži obsazena 3 družstva. Kromě mužů a žen se zapojil také tzv. Kozlovický retro tým složený ze staré gardy. V kategorii mužů obsadil první místo domácí tým Kozlovic, na druhém místě skončilo družstvo z Nové Vsi a na třetím místě se umístila Lhotka. V kategorii žen vyhrál tým ze Lhotky, jako druhé se umístily ženy z Palkovic a třetí skončil tým ze Starého Města. Domácímu ženskému týmu z Kozlovic se příliš nedařilo a obsadili až 4. příčku. Organizačně to bylo pěkně zvládnuté, počasí nám přálo. Rada tu chodím, bo si připomenu svoje mladá leta. Přestože letošní ročník nereprezentovali některé týmy z důvodu účasti na soutěži Moravskoslezské ligy v požárním útoku v Bartovicích, byla úroveň soutěže jako každý rok vysoká. Naše družstvo odjelo soutěžit do Bartovic na Moravskoslezskou ligu, které jsou jeho účastníky, přestože se jim v letošním roce příliš nevede. Soutěž organizuje sbor dobrovolných hasičů ve spolupráci s obcí Kozlovice a tato akce patří k oblíbeným společenským událostem v obci. Z Kozlovic pro Českoregionální televize Lucie Pustková.